kámo, pokud to není zaostřený, tak ten foťák vezmu a vyhodím ho někam úplně do prdele, protože s tím neumím. A to je všechno. Takže ahoj všichni, vás vítám u nového videa a dnešní video bude, že se budeme povídat jak kdyby o škole, jelikož všichni víte, že jsem přišla na novou školu. A zahrnuje to mě furt otázkama, jaký to tam je, jaký byly přijímačky, co bys mi doporučila, jestli je zdravka dobrá a tady takovýhle věci. Tak na to všechno si odpovíme dnešním videu. Myslím si, že to nemusíme dál obkecávat. Instagram máte dole v popisku, budu ráda za každý nový follow a jdeme na to. Takže úplně jako první věc, co bych tady řešila, jsou vlastně ty přijímačky. Ptáte se mě, jestli jsem se na přijímačky hodně učila, jestli jsem měla stres, jak obejít stres z přijímaček a takhle. Tak řeknu vám to takhle. Nám nastolili karanténu na půl roku, takže jsem neměla vlastně půlku devítky. A jelikož my jsme na naší základce měli v 6. třídě hejného metodu, což byla taková prostě p***ovina, prostě jináčí metoda matematiky, a v 7. třídě jsme se mohli vybrat buď normální matiku, jako takovou tu klasickou, anebo tu hejného, kde se počítali autobusy, čokoládky, indické chleby a takhle. A já jsem si vybrala normální. Tím pádem jsme byli o rok jakoby pospátku, takže v 7. třídě jsme dělali 6 normální metodou. V 8. jsme dělali 7 a v 9. jsme začínali 8 s tím, že teda jsme měli jenom půl roku. Takže vlastně učivo 9. třídy jako vůbec mi to nic neříká. A oni furt odkladali přijímačky a dělali z nás taky debily, že jsme prostě nevěděli, kdy ty přijímačky budeme mít. Takže logicky já jsem se na učení totálně vysrala. A říkala jsem si, jo dobrý, budu mi na třeba potom ještě měsíc to zvládnu. No. Dali nám datum přijímaček a dali nám to, mám pocit, měsíc dopředu. A já jsem říkala, dobrý, měsíc dlouhá doma, zvládnu se naučit. Mluvím o tom, že jsem ve škole chodila na taky to doučování, který pak bylo formovat distanční výuky. A to mi teda do sebe vůbec nic nedalo, to je, kdyby jsem na to doučování vůbec nechodila. Ale jako zkuste tam chodit, jestli to budete mít, to jako doporučuju takhle zase, třeba to každý vezme jinačí formou. Ale to doučování jakoby vůbec, tam jsme řešili nějaké zaokrouhlování, zlomky a takhle, a to jsme se učili v 6. třídě, prostě v 7. třídě, zaokrouhlování v 5. Takže to mi fakt nepomohlo, stejně jsem zaokrouhlování na přijímačkách neměla. No, takže učit jsem se na učení úplně vysrala, ale dostala jsem se, jakoby taky to nechápu. A myslím si, že možná z některých z vás budou zajímat moje body. Tady se teda přesně pamatuju, byla jsem 23. asi z... nevím, jako brali 52, byla jsem 23, měla jsem teda 10 bodů z matiky a 30 z češtiny. Jakoby není to nic moc, ale na to, že jsem se na to podívala 2 dny před, tak si myslím, že to dost dobrý. Přijímačky teda byl prodloužený čas, měli jsme, mám pocit, ty vole, já se nepamatuju ten čas. Mám pocit, že to bylo 75 minut na matiku a nějaké ještě na češtinu, teďka přesně nevím. A matika teda byla jako první, měli jsme to hnedka ráno, mám pocit, na 8:30 nebo na 9. Takže jsme jeli znát i spolu. V autě už jsme to vůbec neřešili, dali jsme si Red Bull a byli jsme totálně vyčilovaný. Přijeli jsme do školy, sedli jsme si a většina lidí se tvářila nějak takhle. A já jsem se tam ze všeho dělala prostě prdel a strašně jsem se smála. Lidu mi to přišlo prostě strašně vtipný, takže tak. A potom, jak nám dali už testy, tak prostě taky jsem byla tady takováhle a měla jsem se zlomkovou čáru. A moje zlomková čára vypadala nějak tady takhle. Takže ten stres z matiky jsem měla fakt strašně velký. Jelikož nám ještě tu matiku nastolili jako první a matiky jsem se asi úplně nejvíc bála. Pak jsme měli, mám pocit, půlhodinovou přestávku a jelikož hnedka naproti škole máme sushi bar a já sushi úplně miluji, tak jsem si šla dát sushi a pak se psala čeština a to jsem teda měla vyplněný úplně všechno. Úplně všechno jsem měla vyplněný, takže jsem pak asi ještě 20 minut seděla a čekala, než vyprší čas na odevzdání. Čeština mi přišla lehká a jako 30 bodů je taky podle mě slušný. No, na češtinu jsem se nedívala vůbec, dívala jsem se třeba jenom na matiku, na češtinu ani trošičku. Vím, že tam bylo trochu literatury, já to jsem natypovala, ale fakt jsem měla teda všechno. Co se týče školy, tak první den, to jsem byla úplně zmatená a ztratili jsme se tam snad kvůli, protože to fakt škola jako kráva. A je tam 50 milionů učeben, dělí se to podle čísel a já prostě úplně debil na ty učebny. Takže se tam strašně ztrácím a i teďka. Občas přijdeme prostě pozdě na hodinu, protože nevíme v jakým patře a jaký číslo třídy. Takže prostě třeba přijdeme do cizí třídy a já omylem a takhle. Ale jinak škola jako dobrá, sice zastarala, není tam ani na interaktivka, ale tak školství v České republice asi nemá úplně dostatečné finance na tohle, aby to bylo na každé škole, co si budeme.
ale jinak teda ze školou jsem spokojená, jsou tam strašně milé učitelky. Akorát jediný problém, co v té docházce školní vidím, je Inter a celkově to město. Inter, ty vychovatelky tam mění nálady častěji, jak Primula nějaký opatření. Akorát tam jedna, kterou mám úplně mega ráda, ale ty dvě jsou taky jako protivný, nenechají tě večer naučit a prostě já jsem typ člověka, co se nejlíp jako vždycky naučí večer. No, oni tam přijdou, že by paní chrápat a čekají tam prostě, než fakt si lehneš, přikryj se, zahřeš oči a spíš. Prostě do té doby tam takhle stojí u dveří a čekají, což mi přijde úplně jako nesympatické. A taky mi přijde nesympatický a neslušný a hnusný to, že my si s holkama večer povídáme. Takhle jsou dveře a oni tak stojí uchem u dveří a poslouchají, co my si říkáme a jakmile řekneme trošku něco nahlas, tak otevřou dveře a vypadněte spát. Což mi přijde úplně jako hnusný od nich, že takhle nás poslouchávají, jelikož my máme pokoj číslo 1, který je přímo naproti té vychovatelně. A jinak Šumperk, jo, chodím na trochu do Šumperka, která, co jsem ještě nezmínila, Šumperk jako město prostě mi přijde strašný. Jsou tam podle mě strašně falešní lidé, neházím všechny do jednoho pytle, zatímco jsem poznala pár lidí, tak to byly strašně s prominutím. A strašně moc bezdomovců a fetek. Je tam tolik feťáků, tolik smažek, to je úplně na poblití. Mám takový menší story time, tak vám ho tady můžu říct. A já že story time. Máme před intrem takový větší park, tak jsme šli, to bylo, nebylo ani pozdě, bylo tak možná kolem 5. hodiny, tak jsem šla já a holky, jakoby kámošky z intru a Natka, jsme si šli sednout, nebo prostě šli jsme do toho parku. A teďka tam šel týpek směr na náměstí, mohlo mu být tak 18 a vypadal fakt jako takový ručičky a takový nožičky. Oblečení na něm viselo, úplně hnusné, úplně propadlou držku, měl všechno. A teďka na nás začalo řvat, že hej, máte pervitin? A tak jsem se jako zasmála, říkám, to je jako my, jak by my jsme u sebe mohli nosit pervitin, tak říkám, že ne, nemáme. A tak jsem se to smála a nejspíš to, jak jsem se smála, prostě tak ho to mega vyprovokovalo a šlo vidět, že už prostě je pod vlivem nějakých drog. Tak měl teda flašku, třísl s flaškou o zem a šel na nás s tím, že jsme že nás zabije a takhle, jak je možné, že nemáme pervitin. Říkáme prostě, že nemáme, že takové věci nebereme. Ona nás, no tak určitě máte aspoň trávu, říkám, že nemáme. A on, že nevěří, že to by v téhle době jako nehulil, že? A prostě byl strašně agresivní, že nás zabije, úplně, že jsme a takhle. Ale naštěstí šli okolo kluci, s kterými se teďka nebavím a úplně nesnáším jedno jméno. Prostě fakt falešní lidi, ale v tu dobu se teda aspoň zastali. No a typek teda šel pryč, ale jakoby všechny, mluvím teda i za vás holky, všechny jsme byli totálně posraní, jakoby hej, teďka budeme na Primě, že vražda v Šumperku v parku, ale dobrý, jo, jako vyřešilo se to a není to poprvé, kdo tam byl někdo takhle agresivní, tam hodně lidí. Přičně jsme teda byli ještě na autobuse, jako byla tam paní už starší a byla teda vožrala podle toho, co jsme viděli, nejspíš taky bezdomovkyně. Ale žila tam, nemohla se zvednout, tak jako bylo mi toho líto s holkama, tak jako chtěli jsme udělat dobrý skutek, že jí půjdeme pomoct a neosvědčilo se nám jí pomáhat, jelikož potom byla vulgární, dělala se všeho prdel a takhle. Ještě teda kluci byli ochotní a zavolali taxíka, ale nevyplatilo se to prostě, takže Šumperk jako takhle, prostě město hrozný. Nemohla bych tam bydlet, ale jako myslím si, že tohle je asi úplně všude, že to není jediný město. No, já nevím, co jsem vám ještě takhle mohla říct. Mě už vážně nic nenapadá, zkusím podívat do mobilu, jestli jste mi napsali nějaké otázky. Jako, jak se daří na zdravce? Jsi spokojená se školou? Jinak, jakoby ještě, jestli vám to mohu doporučit a odborný předměty dám, řeknu. Odborný předměty jsou somatologie, ošetřovatelství, ošetřovatelská péče a první pomoc. To jsou 4 předměty, co tam prostě máte jináčí než na normální škole, což patří teda k té zdravce. Jo a ještě latina, ale tak to se není jediná škola, si myslím, co bere, jakože latinský jazyk. A jakoby zatím mě ty odborné baví víc než ty normální, a tak to bylo asi jasný, když jsem si vybrala zdravku. A jinak takhle jako školu určitě doporučit můžu, je to fakt dobrá škola, učitelky úplně suproví, je tam fajn kolektiv, jsou tam fajn lidi a i z vyšších ročníků, teda pokud nejste jako youtuberi, že? A je to tam fakt jako fajn, akorát teda jídla mě moc nepřekvapila, no. Moc mi to tam nechutná, ale tak to je o zvyku, že jo.
Takže kdybyste měli ještě nějaké otázky, tak mi napište dolů do komentářů, nebo mi můžete napsat na Instagram, já vám na to odpovím. Jakože teďka mě fakt nic nenapadá, co jsem vám k tomu mohla říct. Teďka teda, jak ještě stříhám video, tak mě napadla taková věc, a to je to, že kdo by chtěl na zdravotní do Šumperka, tak na webu školy, který budete mít dole v popisku, jsou napsané, kdy je den otevřených dveří. Takže kdo by chtěl, tak určitě doporučuji se jít podívat, ať ví popřípadě do čeho jde. A to je všechno, takže kdo by tam chtěl jít, nebo chtěl by o tom něco vidět, tak určitě běžte do popisku a tam najdete informace. A pokud se vám video líbilo, budu ráda za like, za komentář a pokud neodebíráš, tak budu ráda, když dáš odběr. Jak už jsem říkala, v popisku máš Instagram, budu strašně ráda za follow, jelikož už nás tam skoro 20 000, takže tak. Tak mějte se pěkně, všem deváťákům držím palce, ať se dostanou na školu, na kterou chtějí, ať vám nedají distanční výuku, jelikož je to fakt zlo, protože prostě vysedete se na to. Já jsem se prostě naučila. Já jsem spala u matiky a pak, když jsem se zbudila a učitel mě volal halu Teresko, tak jsem říkala, že mi to seklo, aby to nevypadalo, že spím. Takže fakt držím vám palečky, hodně štěstí a ahoj.